Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude po dlouhý době otevírání Ladyboxu a to teda Ladyboxu za květen, je to nějaká zamilovaná edice nebo co a zaslali mi na zrecenzování, za to si teda strašně moc děkuju, protože Ladybox jsem dlouho neměla, tak jsem ho chtěla zase znovu třeba vyzkoušet, když mi to navídli, tak jako jsem neváhala a měla jsem z toho strašnou radost, takže vím, že tam bude nějaký rozjasňovač od Mimimi, tuším. A pak nějaký tři plný produkty, nějaký další značky. No, jinak to teda vypadá zase takhle. Jenom a v tom teda by měla být schovaná krabička. Já jsem zvědavá, jaká teda ta krabička bude, jestli se ty krabičky změnily. Já jsem to teďka moc nesledovala, ale jakže se do toho jako lezi. Takže po mnoha roztrháních jsem se do toho konečně dostala. A asi tady nějaký letáček zase. Xeripon. Prostě nějaká zajímavá značka. To tam asi bude teda, tak to je super. Jinak krabička je takhle světlonce, růžovoučka, krásná. A koukneme si, co tu máme. Takže takhle to vypadá zatím. A tady je tohle krásně taková květnová edice. A tady jsou teda jako ty výrobky a já se na to s tím nebudu koukat. Takže to budu brát. O, bezva, už něco vidím. To bude bezva. Takže je tu první vzoreček od Lavery. Nějaký krém. Jo, kdyby to bylo česky, tak vám řeknu, co to je. Pro normální a smíšenou pleť. Asi nějaký vyvažující krém, nevím, něco na sjednocující nebo něco takového. Nějaký divný vlasy. Takže vzoreček od Lavery. A tady je zase nějaký 200 korunový voucher na molo7.cz. Uvidím, co tam bude, kouknu se. A tady máme tohle je super, to se bude hodně vypadat. Tamponky docházejí, jsou tady ty tamponky od Bell, z mikrovlákny, aloe vera pantenolem, takže ty budou určitě super, tady ty jsou když hrozně jemňoučky, to jsem, myslím, že už to bylo, já nevím, v nějakém časopisu jsem to jednou měla, tady ty od Bell. A byly super, takže na ty se těším, až vyzkouším. Pak je tu zase 20% sleva na celý sortiment na organictime.cz. Tam budou asi nějaký ty přírodní značky, co tam jsou. To nevím, co to je. Belgická čokoláda se zeleným čajem. A je to zelený, takže zelená čokoláda, nevím. No, na první pohled jsem myslela, že to je teda mejdlo. Což by možná, nevím, jak to bude chutnat. Trochu se toho bojím. Zelená čokoláda jako nevypadá až tak úplně lákavě, ale třeba to bude dobrý. Takže to je od nějaký značky Passion Matcha. Takže jako fakt netuším, jestli to bude dobrý. Ale jsem na to fakt dost zvědavá. Jupí! Odličovač očí od Jiai. Takže takovejhle, ten je úplně super, na ten se těším. Je jemnej a nevím, jestli je tam nějaký alkohol, teda alkohol, olej. Vypadá to takový, že to bude takový to olejčkový. Dobrý, je to pro osoby používající kontaktní čočky, což jsem já vezva. Takže na tu se taky moc těším. Zatím to vypadá velmi, velmi dobře. A tady je ten rozjasňovač od Mimimi, Beat the Blues. Je to takovýhle rozjasňovač, vypadá hrozně malý, hrozně rozkošně a já ho chci vyzkoušet, až do ní dostanu. Jo? To nevím. Už? Takže jo, a má to takhle štěteček, tak jak třeba lak. A já vám ho takhle zkusím čárnout tady. No, není to nic přehnanýho, není to takový ten úplně taková ta diskokoule z vás asi nebude. Takže příjemně se leskne. No, nevoní, to je dobře. Na tom se těším. Já rozjasňovače teďka fakt používám, protože je to úplně nejlepší, se rád lesknu prostě takhle. Dneska se taky lesknu jak diskokoule zrovna, jsem to trošku přehnala, takže tenhle rozjasňovač bude taky určitě super. A tady je od té značky, co jsem předtím vytáhla, jak jsem to nemohla přečíst. Xepon. A to teda jako nevím, co to je. To si přečtu na tom teda.
Je to teda regenerační krém na obličej, krk a dekolt. Obsahuje hydrolyzovaný kolagen, extrakt z pupečníku asijského, co to? A aloe vera. Podporuje regeneraci pokožky, předchází stárnutí pleti a výborně hydratuje. Tak to jsou zvědavá, jak to bude fungovat, asi omládnu nebo co. Takže takovýhle vypadá to, já nevím, mě to připomíná lepidlo, ale má to takový vlastní balení, ale jako těším se, co to bude. Třeba to i jako voní, tak já nevím. Uvidím. A je tu poslední věcička a to vypadá na nějaký stíny. Aha. Tu nejkrásnější paletu barev stvořila sama příroda, Alva Green Equinox poslouží jako rtěnka, lesk na rty, či lak na nehty, co to? To je na rty, vidíte, je to fialový. Lehké minerální pigmenty přilnou k pleti a vydrží celý den. Já bych to ale fakt jako dala jako oční stín, že je to fakt krásná barvička. Dostala jsem fialový odstín, což jako je můj nejoblíbenější odstín všeho. A jo, jakže se do toho jako leze, já jsem dneska, to je ale vážně, jak se do toho leze. Takže ta věc na něco vypadá, já to pro mě trošku přesypu. Možná. Tak a ukážu vám, jak to vypadá. Jo, to bude pěkná barvička, tu mám ráda, ale budu používat fakt jako na oči. A já nevím, jak to mám nabrat. Je to fakt úplně taková lehce fialová, krásná barva. Nedokážu si představit, že bych si tohle dala teda na rty nebo na tváře. Ale jako stíny to bude úplně perfektní. Snad mi to nevyžere oči. Fakt krásná barvička. Jo, já myslím, že to bude pigmentovaný, až se mi tam toho podaří vysypat trošku víc. Jo, takhle tam jsou takový děury. Takže z tohohle boxíku mám fakt jako dobrý pocity. Takže ty určitě budou dobrý fakt ty tamponky, odličovák od GI, ty stíny od Alvy. Pak jsou zvědavá taky na ten krém, no vlastně jsou zvědavá úplně na všechno. Fakt se na to moc těším, až to všechno vyzkouším. A pak natočím zase video recenzování tady těch produktů, co jsem všechno vyzkoušela a na to se teda taky těším, až vám povím, jaký to bylo. Tady ten rozjasňovač bude určitě skvělej a bojím se teda akorát ty čokolády. Tak uvidím, třeba bude dobrá. Tak jo, tohle teda bylo celý video, já doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbily třeba věci z boxíku a že nevím, jestli ještě mají na skladě nebo nemají. To se pozná, když tak sledujte stránky facebookový Ladyboxu, tam vždycky píšou všechno. Takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Oj. Ne. Já čokoládu miluju, ale tohle je prostě chutná. Fakt je jako prostě čokoláda ze zeleného čaje. Ne, to fakt chutná jak sušený čaj smíchaný s čokoládou, což nechutná zrovna dobře. A myslím, že to nějaký slaný, jo. Takže tohle asi moc ne. Doufám, že to bude chutnat třeba mamce nebo někomu. Je to teda fakt nechutná. Jako je jasný, že se nemůžou trefit každému do chutě, jako každý tady ty experimenty zase jako třeba nemusí. Jo, já zrovna taky nejsem jako jedlý, že bych snědla úplně všechno. Já jsem hrozně vybíravá, takže se ani nedivím, že mi to třeba trochu nechutná. Ale třeba vám to bude chutnat, tak já nevím. Je to takový zajímavý nápad, čokoláda ze zeleného čaje. A já si musím to zapít, je to fakt nechutná. Ne.
No, a ještě chci teda zkusit ten krém, jak bude vonět, třeba bude. Jo, hej, mě se z toho vytlačilo. Tuna. Voní pěkně. Je takovej jemnej. Ježíš, to z toho leze jak. OK, super, teď to mám všude. Je, ale krásně voní. Fakt nádherně voní. A vypadá to, že jako i fakt dobře hydratuje, je takový mastnější, což já mám ráda, mě to nevadí. Vezme. No a ten orličovák asi nevím, jestli bude nějak vonět. Na maní orličovák, klasika. No a ty tamponky budou super, teď to už jsem vám ukazovala. Tak jo. Ježiš, ale ta čokoláda byla fakt hnusná. Tak ale třeba vám bude chutnat, tak jo zase. Já půjdu všechno testovat. Čau.